Takže dobrý den, vážení vzácní hosté, pane ministře, hejtmane, primátore, pane prezidente Agrární komory, dámy a pánové. Když jsem zmínil toho prezidenta Agrární komory, tak bych řekl, že nechápu, jak to dělá, ale on si vždycky to zařídí tak, že když se zahajuje výstava Země živitelka, tak on má narozeniny. To je bezvadná věc, to je tak geniálně zorganizováno. A pane prezidente, díky tomu my vám omlouváme tu vaši zeťnášku, kterou jste tady tak jednoznačně vyhlásil. Myslím, že se na to musíme dívat o kousek s větším optimismem. Já děkuji za pozvání na tuto krásnou každoroční akci, která se stala tradicí, ukázkou výkonu našeho zemědělství i potravinářského průmyslu na straně jedné, ale příležitostí k docela pěkné a dobré a velmi potřebné výměně názorů o tomto velevýznamném oboru lidské činnosti, významném pro nás, pro všechny, i pro ty, kteří v něm pracují, pro výrobce, i pro ty, kteří konzumují výrobky tohoto odvětví. Scházíme se letos poněkud jiné situaci. Květnové volby nám přinesly novou vládu, přinesly vládu, která má nevídanou sílu v rámci parlamentu České republiky. Doufejme, že se to nějak projeví. Máme nového ministra, který začal, já už jsem tady po XT rasantním projevem, rasantnějším, než myslím jeho předchůdci, takže doufejme, že se to projeví také v realitě. Nicméně změn bylo hodně, ale problémy našeho zemědělství zůstávají, v něčem jsou složitější, protože jsme se dostali do doby velkých finančních problémů, velkých problémů veřejných financí, nejen u nás, ale i v celé Evropě, problémů, které dlouho doutnaly a kterých jsme si mnozí byli vědomi, jenom jsme na ně nereagovali. A já musím říci to, co tady říkal ministr zemědělství. Prostě zemědělství nemůže zůstat mimo. Zemědělství je součástí naší země po všech stránkách a jestli škrty jsou nezbytné všude, tak bohužel musí být i v našem zemědělství. Chtěl bych říci to, že stát musí pomoci, ale současně je pravdou, že zemědělství a potravinářský průmysl přeci určitě nejsou jenom o státu. Není jenom o státu. Není to jenom o ochraně, pomoci, subvencích a podobně. Zemědělství jako jakýkoliv jiný obor lidské činnosti je primárně o efektivitě hospodaření. A toho já věřím, že jsme si všichni vědomi a že v tomto smyslu také budeme všichni, a zejména vy všichni, postupovat. Bylo tady několikrát řečeno, že v zemědělství nejde jenom o ceny a vztahy k obchodním řetězcům a podobné věci, ale že jde i o specifickou úlohu zemědělství, kterou je tvorba krajiny, ve které všichni žijeme. A nedávné povodně jasně ukázaly, jak moc dopady těchto povodní a dalších přírodních katastrof závisí na způsobu zacházení s půdou a na tom, jaká je absorpční kapacita vůbec naší krajiny. A já věřím, že to si všichni velmi dobře uvědomujeme. Někteří řečníci přede mnou zdůraznili vliv Evropské unie na rozhodování o našem zemědělství. Já myslím, že my jsme se jak vstupem do Evropské unie, tak špatně vyjednávanými podmínkami připravili o možnost spoustu věcí v našem zemědělství rozhodovat sami, tak jde o to, abychom svůj názor maximálně uplatňovali. A já bych chtěl apelovat na všechny zemědělce, že zdánlivě jich se netýkající debaty o takových věcech, jako jsou Lisabonské smlouvy a podobně, že se jich velmi týkají. Já také věřím, že už si to všichni dobře uvědomují. Pane ministře, jestli jsem dobře informován o včerejším zasedání vlády, tak při projednávání plemenářského zákona jste upozornil vládu, že Evropská unie vyslovila požadavek, aby se v legislativě členských zemí Evropské unie
nepoužíval termín ryba, aby se místo toho používal termín živočich žijící z akvakultury. Jestli jsem byl dobře informován, tak tohle to řekl pan ministr včera na zasedání vlády. Takže vážení zemědělci, a jsou tady myslivci a lesníci a kde, prosím vás, pěstujte jim nadále ryby a nepěstujte živočichy z akvakultury. A podobným způsobem se dívejme na tisíce dalších nesmyslů, které k nám z toho Bruselu přicházejí. Já bych chtěl poděkovat zemědělcům za zvládnutí letošní letní sezóny a popřát vám, abyste stejně dobře zvládali podzimní práce. Děkuji pěkně.